pravou nohou sem. Pojď. Stěhnu. Tak. Tak dal tu volumen. Ale on zase se... Tam to bude samý. Dobrý, pojď, pojď. Jedeme. Jedeme s dětma z dětskýho domova. V Tuchlově. Jo, jste z Tuchlova. Pojď, dělej. A jedeme pro Miloše a pro Denisu. Aby Miloš mohl vyrábět handbajky pro handicapovaný a mohl vybavit svoji dělej, ale musíš mít nahoru, pojď. A pro Denisu, aby pomohla svýmu tátovi a rodině, aby se vrátila zpátky do Karviny. A děti nemuseli skončit dětský, pojď nahoru, dětským domově. Pojedeme 580 km z Krumpachu až k moři. Pojď nahoru a tu finální částku znásobíme nadací Nadační fond pomoci. Nadační fond pomoci. Karla Janečka, ty jsi strašně klepou nohy. Dobrý.